Takže hodnocení této klistničky. Řekl bych, že klistna v velmi dobrém výživném stavu, který až někdy trošku překryje ten typ, ale ten typ je velmi hezký, zejména teda ta hlava, krk, nasazení krku, spojení krku a hlavy, velmi hezká horní linie, ten přechod do zádi, pevná bedra, dobře vyvinutá záď, velmi hluboká, široká klistna, trošku ten fundament není tak úplně suchý, ale to si myslím, že je nějaký problém možná z výživy, z pastvy nebo něco, trošku přivoteknity. Kdyby měla lepší mechaniku klusu, tak nám to nemrskala moc dopředu, tak bych jí dal i přes 8, ale takhle dostane 7-9. Takže děkuji.